Co všechno v dnešním díle uvidíte? Sem, pojď sem, pojď sem. Umři, umři, umři. Čočku, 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 musím mu dát čočku hlavně. Ještě. Ty pičo, já umřu. Ne, já jsem si tam dal vodu. Běž někam. Běž někam. Táhni. Táhni. Takže u tady je Michal, vítám vás u 148. dílu mojí nekonečné série a tenhle díl zase nahrávám po delší době a to je z jednoho prostých důvodů, který vám hnedka vysvětlím. Jinak, co v dnešním díle budeme dělat, tak jak jste jistě poznali z názvu, tak dneska budeme prozkoumávat jeden podvodní chrám, který jsem našel před více než rokem. Když říkám před více než rokem, tak mám na mysli konkrétně 3. března 2015, tenkrát byl jednou ten průzkum od těch Spikes dozadu, co jsme šli. Někde ten více jak hodinový díl, tak jsme tam našli podvodní chrám, takže ten dneska půjdeme prozkoumat. Já tam půjdu přes nedry, jak vidíte, tak jsem se malinko připravoval na to, mám tady nějaký obsidian, zapalovač, jsme tam udělali portál, pak tady mám nějaký poušní of night vision, water breathing si neberu, jakož na helmě mám respiration 3, takže si potom vezmu jenom točku a vždycky si plásnu na zeď točku, aby se mi doplnily bubliny tady dole. Tak jo, čili já to asi musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme, dneska je úterý 21. června, teďka je 12:45 odpoledne, 12:47, tak já ještě najdu ty stopky, tak stopky běží a ten důvod, proč tady ten díl nahrávám zase po delší době je ten, že já už jsem 148. díl jednou nahrával a jak jsem mluvil, tak jsme byli vzadu v těch jeskyních, co jsou tam podél té cesty, jenomže když už jsem se tam nahoře rozhodně loučil, měl to asi, já nevím kolik to mělo, počkat, měl 43 minut ten díl měl, prošli jsme tam ty jeskyně úplně celý, vytěžili jsme to, tak prostě když jsem se tam nahoře loučil, tak bádlo, blikla elektrika, čili se vypnul počítač a ten video soubor, který jsem měl, bylo to jedno video, nedělal jsem v tom žádný střih, nebyly potřeba, tak prostě to video se pokazilo, takže nešlo vůbec přehrát ani zrenderovat, že jsem to mohl krát vymazat, takže 3/4 hodiny a 12 giga v prdeli, no prostě když to řeknu, takže tady vám jenom ukážu, co jsem tam natěžil. Tady nějaký stáka 3/4 železa, 18 zlata, 2 stáky coal bloku, 2 emeraldy jsem tam dokonce našel, to byly 2 samostatné náležitosti, z nich spadl jeden a tady ještě nějakých 5 dodatečných uhlí, čili s tím teďka skočím do výpalovny, co vám chtěl jenom ukázat, čili ty jeskyně vzadu už jsou prozkoumaný, v sadbu to bude temný, čili se tam budete moci podívat, říkám, štve mě to jako, fakt mě to štve, říkám, prostě já mám 43 minut a už jsem, když už jsem se prostě loučil, tak to nablikla elektrika. Kdyby blikla o minutu, fakt o minutu později, tak se nic nestalo, sice jsem vypnul Minecraft, ale video už by se měl vypnutý, takže by to bylo uložený, takže by se nic nestalo, takže takhle, říkám, minuta mě chyběla. No nic, tak to teďka nemůžu přepálit, tady už něco mám dokonce i, a nevím za kdy, ale to už je jedno. Tak jo. Takže já skočím ještě ukryt tady ty věci. Všechny ty Night Vision jsou jinak na 8 minut. Tak jo. Čili, ano, já uklidím ty věci, zajdem do nedru. Já už tady napsaný na souřadnice, nějakých v tom nedru potřebujeme, takže jenom takhle na to pro informaci pustím. Ten chrám je na souřadnicích X 8887 a Z 174. A v nedru tudíž budeme potřebovat na... Pošlej mám 5 FPS, to je jedno. A v nedru tudíž budeme potřebovat na X 1110 a Z 21. Tam budeme v nedru potřebovat, tak jo. Třeba ještě uklidím jenom, počkat, já si jedno uhlí nechám, udělám si ty torče. Tak, jedno uhlí si nechám a udělám si 4 torče. A myslím, když tak teda měl na to vyresetování. Říkám, starý známý, no já si to vždycky můžu vzít torčku tady, to je jedno, ale... No ne, já si udělám další. Jo, ale nemám tady tyčky, čili na to kašu a udělám, vezmu si tady někde torčku, kde není za stolik potřeba. Pojď, takže tak, i tady to jednou uklidíme a tu torčku si vezmu, kde si ji vezmu, kde jich je hodně. Hodně jich je, to tady nikde není hodně, tyjo, to je problém.
Tady třeba někde venku si vezmu prostě potřebuji jednu torčku na to. Měla se nám vytvořit vždycky vzduchová kapsa, teď se nadechnu a budu moc pokračovat. Tady ta třeba mi přijde taková zbytečná. Tak, máme torči, takže já můžu jít asi do toho nedru. No, tak jo. Ne, počkáš, ještě já vezmu si pro jistotu nějaký bloky. Když bych se v tom nedru potřeboval, tak pro jistotu ještě něco vezmu. Tím mám se ještě tady na to a jdu se ještě jenom dolů pro nějaký bloky. Tak, pojď. Takže tady si pro jistotu třeba vezmu ještě... Čeká si doplnit do plného staku ještě tři, tak to je... Tak, takže to bychom měli a jdu to do toho nedru, takže... Hop. Když jsem tam potřeboval třeba nějaký most stavět, tak ať mám... Hop, a jdeme do toho, jdeme do nedru. Tak, pojď. 70 FPS, jak se... Tak jo, a teď mám dvě, jak se načítá nedr. A vím, že budu potřeba tady tím směrem, protože tím jsme šli tenkrát, tak já vím, že to je tady tím směrem, takže... Ještě jednou, když tak můžu teda pro jistotu zkontrolovat se u řadnice, takže X nám stoupá a Z v podstatě máme zase, jdeme o nějakých pár bloků. X, tu máme ještě 2000. No tak. Ale ona tady ta cesta má někde 800, čili tím si pomůžeme a potom jenom někde nějakých 1200 půjdeme nedrem, takže jako samotným nedrem, takže nějak mám obtížnost, jo. Jo, mám obtížnost. Takže jdeme na to. Říkám, toho podvodního chrámu si jdu ze dvou důvodů. Za prvý chci ty gold bloky, co tam někde jsou v něm ukrytý, a za druhý všichni už tam byli, co takhle točili na YouTube na 1.8, jak už minimálně nějak, v nějakým podvodním chrámu byli, aspoň ti, co sleduju, takže se k ním chci taky přidat, abych už tam měl z krku. Tak jo. Jak dneska vidíte informačka na sobotní stream, ta je odsaz nekonečný série, těšíte se? Tak, tady tam byla naše obtrapka ta kost. Já se dojím, tak už popravdě ani nevím, co je tady to za cestu. Se dneska podívám. Aha, to je savana. OK, tak to je savana tady to, dobře. Čili za chvilku bychom tady vždycky měli být. Za chvilku by měla být odbočka k mému vedlejšímu projektu. Pigmení. Ten jde poměrně nedobrý, já už jsem salak. Že občas, když se tady spawnu ty v té cestě, jak je zabijím, tak jsem se bál, aby zrovna nejka po mně nešli. Tak jo. No, ukážeme s tou řadicou zase, no, nějakých 600 jsme urazili. No tak uvidíme, jak nám to půjde. To vždycky jsem se koukal na tutoriály, tak který by nejsou. A tady naše cesta k vedlejšímu projektu, kam budeme i v live streamu. Já teď tady spawnu pigmen. Kampujeme v livestreamu, kde už jsme minulým livestreamu byli a hned kampujeme v dalším. A tady je cesta ke Spikes, ovšem to ještě ne, my budeme pokračovat sem dozadu. Takže já to tady probourám. Naschoval jsem to za tou lopatkou, jakož na ní mám ten silk touch. A tady už jsem nebyl hrozně dlouho, ty kráso. Tak. A listí, nebo spíš jehličí, jak byl přesný. Tak. A ještě se tady takhle ukážu, jsou řadnice. A jich ještě také dělkám se vám dostal, bo případně se někdy vyskrínu, no. Tak jo. Je, tady je glowstone, ty krásu jsem by se někdy mohl vytěžit zase. Co to je? Aha, to je netrhek, to jsem si říkal, co to je. No, nevypadá to tady vůbec platit, tam je další glowstone na vytěžení. Ale. Magma Cube. Tak toho se jdu ještě zabít, počkejte. Ty jednak nepotkávám, takže ten půjde hezky pod meč, kde to mám tady. Co jsem? Potvora. Já se nějak k tobě dostanu, počkej. Jen počkej. Tady je? Tak pojď ty. Potvoro. A on nic nedropne, no mě jebne. Nevím, tak to tady položím zase. To nepotřebuju. A říkám, tady je glowstone. Tam je glowstone nahoře, čili jsem se klidně může jít dát těžit někdy. Počkej, já tady potřebuju... Tímhle směrem a tady ještě si to takhle. Musíme malinko námhle, jako by tím směrem musíme. Hop. Jednak někdo je v srpnu, to už budou 2 roky, co jsem tady tu cestu stavěl. Gast. Gastík. Je, on se bouknul do hlavy, ten je blbej.
Počkejte, já zkusím sejmo. On mě tady neotravoval. On mě nevidí? On tím líp? A dáme další. No nic, tak já se nechápu už ty souřadnice. Jak to jsem tady říkal, že teda v srpnu už to budou 2 roky, co jsem tady tu cestu stavil, čili tady to peklo už je vygenerovaný 2 roky. Kastík. Ty jak je blbý nebo co? Nevím. Co to bylo? To je něco prolítlo. Viděli jste? Oh, už střílí. Gástík, jak by řekl Zakir, hahaha. Tak tohle bylo hodně snadný, ty kráso. Tohle bylo až moc snadný, podle mě. Spadne někdo dolů to XPčko, já ho chci. Asi ne, co? A já ho chci. Pojď sem. Ještě. A, už spadne, a mám ho. Kde je ten druhý? A říkám, tohle byl až moc snadný s tím gástem, ty kráso. Ten byl nějaký neznalej, asi. To byl asi nějaký začátečník. No nic, tak já to pokračoval na hráno o 9 minut, až to jsme se nikam nedostali. Je tady prokypuje láva, jsem si říkal, co to je. Takže pracuje tam na X1110, což teda doufám, že nebudu muset stavět tady přes to jezero, to bych nerad. Aha, ale tady? Ne, já se toho vejdu, sledujte. A ještě nějakých 200 bloků a... No, 200 bloků, a jsme tam. Tak to bude rychlý. Ale že by to bylo dobrý, že by šlo dobře. Bylo by dobrý, kdyby to bylo dobrý. Bylo by dobrý, kdyby to bylo dobrý. Oh! Fyto, co se tady u týla, aby teda bojím, jako abych se přiznal. Když s tím brněním bych asi jen tak rychle neumřel, ale... To není důvod, abych zbytečně musel skákat do lávy. A proč vždycky chci skočit tam na ten roh, tak mě to sekne. 1110 potřebuju. To je prostě tady ty lávy. Chtečil. Ale tady další glowstone na vytěžení. No vidíš, no. Je tak děsně nad lávou mi přijde. Ty sem. No tak asi se musím tam prokopat, no. Víš, to chci co nejvíc omezit, aby jsem tam nezbíral tady ty bloky. Je teď něco celkem k ničemu. A tam je další glowstone, hej, jsem se někdy pojďme vypravit to vytěžit. 1000... Ještě ne? Ne, prosím, já nechci. Je dobrý, tady se to dá projít, já už jsem myslel, že tady budu muset stavět most. A nahoru... Počkejte, 1100... Hele, já už jsem pomalečku tady. Ne, ono to bude někde tam, ale počkejte. Tady by to furt šlo obejít. 1100. To bude mě být někde tamhle. Ha, to jsou nový 1.10 bloky, jinak. Teda 15. června vyšel Optifine na 1.10, čili jsem samozřejmě upgradeoval. Tady vidíte, je už jsem v nevygenerovaných čancích, čili tam už jsem vygeneroval nějaký nový 1.10 bloky. Co takhle screenu? První moje setkání s nima. 1100, ty to bude někde tady v tom. Tady někde to bude, u těch bloků. Oh, čekejte, mostík. Bude někde tam, bude mě u té zdi si myslím, kde to bude. Kolik potřebuji teda? Na 11 potřebuji. No ne na 11, 21 je to zetko. Což je někde tady poblíž toho, to ani není u té zdi. 21 je totiž, hele, 110 a... Tady, tenhle blok to je. Čili tady potom uděláme portál, takže já tady postavím nějaký schody umělý. Počkejte, tak. Já mám prostě nějaký schůdky, abych tady měl. Hop, hop, a hop. Dobré. No samozřejmě, jak to v pekle bývá, tak... Dostává ty trošku damage. Samozřejmě, když máte Frostwalker, tak vám to damage nedává. Na bockách. Ale já tam jenom 90 FPS, tak to je dobrý. Oh, těch bloků tady je. Hej, já nevěděl, že jich může generovat tolik, ty krásy tady jsou na každém rohu. Tady jsou, tamhle jsem někde viděl, tamhle. Tamhle jsou, tamhle jsou, tamhle jsou. Hele, gastík, teď se tady spawnu. Už mi jde pod sem. Ty gasty jsou hrozně snadný. Nevím, proč jsem tenkrát se zekne furt umíral. Tamhle jsou ty bloky, hej, těch bloků tady je hodně. No nic, takže... Tady někde tam postavíme portál, těch... Jestli to bude blok vpravo nebo vlevo, to už se, to už zase tolik nevadí tady v nedru.
Takže počkáš, že dva to budu chtít mít, čili takhle, ho, a obsidian, pojď. A jedna, dva, jedna. Tři, čtyři, pak to dostavím. Jedna, dva, tři, čtyři, tohle, tohle, a výborně, oni se tam ty schody dodělali, takže to je dobrý. Tak. Počítal jsem si to, nebojte. Tak jo. Pojď. Zapalovač a měli bychom být někde u toho. Takže pro jistotu rovnou tohle, tohle. Ne, počkejte. Místo to bloků se dá spíš jídlo a ještě se dojím. Tak pojď. To si vyzkoušet, jak mě to bude rychle ubírat. Dobrý, to je v pohodě. No nic, takže ještě jednou teda souřadnice. Téměř jsme se trefili nějaký dva bloky, což je někde nějakých 16 reálů, takže úplně v pohodě. A jsme... Jsem zvědavý, kde jsme. Jsme nad mořem. Někde úplně v prčicích a... Já ho nevidím. A tam je, výborně. Ano, už vidíme, jak to zabíjí ty squidy. Tamhle to třeba vidíme. No nic takého, čili lidi, já jsem tady. Tam dokonce koukám nějaká pevně, a vidíte tam v rohu, je tam dokonce nějaká pevně a líně tam vidím nahoře. O, východ slunce. Hezký východ slunce. No taky nějaká pevně navzáru, co to tam je? Nějaký ostrůvek, planiny a pláž tam je. No nic, tak ale já tam asi jdu, takže ještě jednou, kdybyste někdo chtěl, tak tady jsou souřadnice. To vždycky jsem si mohl říct souřadnice tam na té pevnině, ale to už je jedno. Čili souřadnice. Připravit si potion a jdeme dolů. Jo, počkejte, jde, co já si spíš ten potion dám místo pera, protože perly pod vodou mě jsou celkem k ničemu. Vidíte, jak mě to pomaličku ubírá prostě. Myslím, že bude úplně v pohodě. Akorát si beru ten Night Vision, aby jsem tam něco viděl teda. No, hustý. Kjoči, já si ho tady asi vypiju už. Tak pojď. Night Vision. Ooo. Aha, mohl jsem to naplnil i vodou, takže to bude. A já teďka možná umím najít vchod, ten já si dám, čili já jsem z druhé strany, pochopitelně. Tak pojďte, vy potvory. Jsem na vás připravený. A chci ho zkusit, jak pojď, chce zabít, ukáž? O, to je rychlý. Ne? Mě to zabíjá. Ty vole. No počkej ty. Pojď sem ty potvoro jedna mizerná. Díš, já se umím taky bránit. Do háje, běžte ode mě. O vole. Běžte pryč. Já vás nechci. No počkej, ty to koupíš za ty své spolubojovníky. Aha, tak asi ne. Mě to zabíjá. Oh, a už mám tady tu blbost zase. Tak, vidíte, to je ten trik, o kterým jsem mluvil. Šup. Jako nemusel by sem přijít, počkejte, já se na ně počkám. Rybičky. Kde pak jste? Oh. Rybičky. Pojďte. A to nechci. Oh, ty pičo tady je. Ty krásno, tak to nechci, tady nebudu. Ne, já mám tady tu blbost. Krásno, tady budu kopat hodinu. Prská to už vůbec teprve. Ty ještě ani začal praskat, na to mám dál kašu. Ne? Fuj. Jsem fuj. Počkej. Pojď sem. Ou, já jsem se na to asi neměl dávat tenkrát ten knockback, co? Já umřu. Já se utopím ještě. Pojď sem, ty mrchové jedna mizerná. Pojď sem, umři. Já ji nemůžu hitnout. Já ji nemohu hitnout, ty kráso. A ještě se utopím. Hop, fu. Mám tu torč? Já nemám tu torč. Dej mi tu torč. Já ty torč. Víš, mejdi, tak pojďte sem. No, pojď sem, ty to koupíš. Kamikadze, umři. Já nemůžu hitnout. Konečně, ty krása, ty já umřu ještě. Já umřu. Díky bohu za 1.9, ty kráso. Ne, nech mě. Já tam musím, ale tam je ta velká. Já se zkusím k ní prokopat a zabít jí. Aby mě už nedávala tady ten blbej efekt. Běž někam. Čekejte. Mám nápad? Aha, tak ne. Škoda, myslel, že ji zkusím jednou přes to. Hele. Já ji nemůžu jitnout. Je jemné. O, já se utopím.
Dobrý, torč. Ty mrcho mizerna. Čekejte, já něco jenom zkusím. Hitnul se mi? Asi ne, co? Ona odvrací ty šípy. To je potvora, no počkej. Blízko? Musí být blízko hlavně. No, kašu na ní. Ale tady ten šípy zůstane, no to je skvělý. Běž někam, já tě nemám rád. Tyhle, to je potvora. Hej, já se snad ani nedostanu. Dovnitř. Jak dlouho ještě? 2,5 minuty, no tady čekat nebudu. Počkej, já se pomstím. Hle, jak to tady úplně useklý, ty kráso, co to je? Hitnul jsem tě, mrcho. Hitnul jsem tě, mrcho. Ty, kolik chceš žitů? To je nějaké těžké. Všichni těch tutorial jak říkali, jak to je v pohodě. Hej, já vám mě tady dávají docela trošku jako solidní. No konečně. Otvora. A ještě se topím. No nic, jdu dovnitř, tam mě aspoň neotravovali. Ale on se dá jít nahoru, aha, takže já se musím kopat, počkejte. No počkej. Ty seš pastino. Tohle je. A to mám Deathstrider, jo. To je pomalý. A ještě se dá jít nahoru. Hele, tady je. Jsem pod sem, pod sem. Umři, umři, umři. Čočku, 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 musím mu dát čočku hlavně. Ještě. Ještě. Ty pičo, já umřu. Ne, já jsem si tam dal vodu. Běž někam. Běž někam. Táhni. Táhni. Díky bohu za 1,9, jak už bych byl mrtvý. Ha. Ha, ha, ha. No počkej. No počkej, už máš velkýho bráchu mrtvýho, tak počkej, to koupíš taky. Tve, kolik máš životu, ty potvoro jedna mizerná. Konečně. No, topím se, dobré, netopím se, dojím se. Co to je? Takže máme tady sponge, aha, to je dobrý. A já teďka hledám, kde jsou ty gold bloky. Ještě to mám, ještě minutu, sakra. To si děláš prdel, kolik jich tady je? Čekejte, jste mi řekl, že jich tady je víc. Ty vole, už to končilo, to se mi snad zdá. Hej, to tady budu koupat ještě hodinu, a to nemám nervy. Tak jsem se jich potřeba zbavit, těch potvor mizerných, hop. Teda jako fakt dávají solidní češku teda. To nevím, co těch tutoriálech kecali, že to je úplně v pohodě. Tenhle podvodní chrám, ty vole, to je těžký. No počkej, ty seš v rohu, ty seš v rohu, ty seš v rohu, ty seš v rohu. Nejseš v rohu, sakra, pomoc, tady jich je hodně. Dobrý. Co ty? Šmejde. Co ty? Vždycky, když to je žlouté, tak dostanu damage. Tak. Mrtvej. No, další pán na hojení. Ty krásu. Hoši, tyjo, když je vás... Když jste sami, tak zdrháte. A když je vás víc, tak do mě jdete. No, vy jste bojovníci teda, ty krásu. Ne, dej pokoj. Aspoň to ty bloky přerušit, že to nemůže jít skrz bloky, tady to. Tady ten jejich útok. Tak pojď. Doplnit. Já říkám, má to tady budu kopat hodinu ještě. Píš to prdel už. Čekajte, já přemýšlím, ty oni říkají, ty to jenom takhle mrňavý, ty hodě. Ne, to tady bude víc, jenom, že já se nemůžu dostat přes ně. Že tady tu blbost. Tady něco bylo? Tady možná venek už, ne? Ne, na to nemám prostě. Já přemýšlím kvůli teďka, ty vodě. To je zase fail, tohleto. Přemýšlím, že se toho do nejvíc zbavit, ty krásu. Mlíko. Já jsem mohl vypít mlíko, že tím by mě skončil ten Night Vision. A navíc by se najít mlíko se nedoplňuje, to je ta nevýhoda. Je, vrcha. Ha. Už jsem se, už jdu na vás, vydrž. Hele, tady je chodba, ty krása, jsem slepej. Vy jste to určitě už viděli a řvali jste na mě u těch monitorů, ale já jsem prostě slepej asi. No počkej, ty koupíš nehoráznou čočku a... Když to říkal jsem ti, že koupíš nehoráznou čočku. To dole necháme zatím. A má tady je chodba, tady po mně budou ty gold bloky, si myslím. Kam tady to vede? Sponč? O, počkej. No počkej. Ty máš teďka jakou nevýhodu.
Vidíš to, říkal jsem, že máš nevýhodu. Jsem. Teď jsem zdal, že jsem viděl toho velkýho. A jo, tamhle je. Však už si pro něj jdu. Ryba. Oni dropujou ryby, to jsem nevěděl. Hop. A nebudu to skončit ten Night Vision ještě. Ale to zkusím, jak se vidí bez něj. Jak je tady vidět bez něj? Kolik? Ještě vteřinu? Ukáž? Vidí bez něj taky dobře vidět, ty vole. Teda aspoň tady. Počkejte, tam je ten velký, či já se na něj připravím. Tady dole je co? Dobrý, či já se na něj musím nikde prokopávat, ale teď jdu na toho velkýho. Hele, tady je těch spongeů. Já se přes něj dostal nikam. Třeba najít toho velkýho, to ten byl někde tady. Tady jsem ho někde viděl, tady. Tady myslím, že za tou zdí, že byl. A přemýšlím, jak se mám dostat ze spoda. Jo, hele, podívejte. Tady nic, ale tady. No, teoreticky, až vybraždím ty velký. Tak, jak by se to dalo? Jak už by se tady dalo podívat? No ne, podívat. Prokopat. Je, fuj, já jsem se lek. No, pojď sem. Aha, ale tady budou ty gold bloky, podle mě. Tady to je ta komora na ně. Je, on zmizel. Tam je velký, hele. Je, on je tam bugnutý. To je ale vůl. No, pojď sem. No, pojď sem. A ještě je otočený na druhou stranu. No, to je blbec. A já se brzo utopím. Mrtvej. Ty krásová, tady docela slušná tma. Já se vypiju ten Night Vision. Počkejte. Další, pojď. Hop. Water bottle. No, aspoň mám na poušny potom. Jo, tady to velký. Hele, tady ještě dokonce štěrk. Ne. Mrcho, přestaň. Ha, nedal mě damage. Tady byl. To je ale blbá ryba. No ale nebudu provokovat zase. Kolik ještě? Ale 5 vteřin a budu už moc kopat normálně. Paráda. Cože? Kde tady ještě je? Ty, já už jsem se těšil. Že už jsem je zabil. Teď ještě já bych hledal třetího. Ty vole, kolik jich tady může být? Já jsem si o tom měl něco nastudovat, o těch podvodních chrámech. Na Vikině to určitě bude miliarda napsanýho. Tamhle ne, to je normální v té zdi. No pojď sem, pojď sem. Říkám pojď sem. Já tady vůbec nemůžu hitovat, to je problém. Víte, prostě já je nehituju, ale dobrý, ten byl už na dánu. A dávají celkem dost XPček, ty krásno. A já už XP farmu mám. To je normální. Jdeme tam na druhou stranu se podívat. Počkejte, tady se spawnou další, takže toho... Ne, tady je na druhé straně, tady je za rohem. Tady bude. Tady bude za rohem. Sledujte. Paf. Kde je? Aha, on je nahoře až. Krásno, kolik to má pater. Tohle je velký. Dáni do háje, já tě nechci. Běž někam. Pojď sem. Já jsem se na té meč neměl dávat ten knockback, ten se mi teďka nehodí. Tak, je pryč, takže hop. A už jdu na tebe, čekej. Kde seš? Ježišmarja, tady vlastně hoši. Dva tady jste, tři. A dobrý, tady jsme u těch gold bloků. Kde je? Já ho chci zabít. Pojď sem, ty jsi na ránu už. Hop. A víte, já říkal, že už je na ránu. Kde se... Jestli ukážu souřadnice těch gold bloků, dobré, mám. Kde je ten zbytek? Tady nic. Já přemýšlím, já musím najít toho velkýho, ještě posledního, podle mě. Doufám teda, že už je poslední, že to zase bude 5 vteřin, že se mi to neobnoví zase. Počkejte, ty kde jsou? Hej, oni mizeli, spawnujou se prostě a zkuste si potom v tom orientovat. Vidíte? Tady ho nemůžu navíc hitnout, což mě tam neříkejte, což je blbost teda pořádná, já se musím ještě dojíst. Tak pojď. Hop, no pojď sem, pojď sem. Vůbec. Tak ty sem pojď. Já ho nemůžu hitnout, mě jebne. Prostě z tohohle. Jau. Jau. Jdeš někam. A nic není? Ne, není. Uff. Ty jo. Říkám, dostanu teda solidní trošku od nich. Je. Je, pojď sem, ty to koupíš. Je. Říkám, prostě tady to hitování v té 1.9, to je úplně... Nechci říct na co, protože nechci být prostý zatím. Zatím.
Teď to koupil, teď to byl kritikovat, jsem to viděl, pojď sem. Kde je? A já potřebuji vyvraždit, protože... A nevím, proč je vlastně chci vyvraždit, to už vím, protože od ní dostávám solidní čočku. Tady něco je, tady akorát tady ta mrňavá. Uhni. Běž někam, ty jsi neměl spawnout. Tebe ta java vůbec neměla vygenerovat, tak a je to. Je, já se topím. Nebo netopím? Mě rušili bublinky, já jsem se normálně netopil. Ale tady jsme byli, ale... Tady něco na druhé straně je. Jo, tady je průraz, ale... Jo, a tady jsme byli, takže tady chodím v kruzích, to se mi moc nelíbí. Dojím se. Ne, abych tady umřel. Já koukám, jsou ještě původní bloky. A tady XPčko, jsem tady nechal, nevím proč. Tak mám natočeno 29 minut, ale ještě jsme neudělali nic tady. No jako, aspoň máte trošku akce, ale... Uf. Kolik ještě minuta? Tady nic není. Tam je něco nahoře. Tady něco je? Není. Pozor, tak. Trickstorčko vůbec nepotřebujete waterbleeding. Není vůbec potřeba. Můžete udělat takhle trickstorčkou jako já. Ale tady je. Za rohem počkejte. Durum. No tak to nevyšlo časově. Šmejde, vypadni, vypadni. Hele, ten se bugnul, to je dobrý. Tyhle, rána. Jemu zbývá rána, podle mě. Je mrtvej. Počkejte, já se počkám, až vyplave. Aha, on už tam není. Tamhle je. Nějaký. Pojď sem. Pojď sem. Ty seš ty. Aha, to asi není on. Teďka, když se ho nedám na... Teďka, když se ho nezabiju, tak to není on. Není to on. A to je jedno, to neznamená, že nemůžu umřít. Prdele, už tady to velký, ty už nějaký sere. Koně, já potřebuji najít, já už ho nikde nevidím, já ani nevím, kde to ještě má chodby tady to, nebo nemá chodby, já nevím nic, ale dobrý, ten už umřel. Ten už taky umřel, ale ještě mě s tím udá damage, mate. A on ještě něco, jau, přestaň. Je, teďka se topím. Hop. A hop. Netopil jsem se, hej, tak normálně obíraj bubl. Dobrý, ten už byl na ránu, paráda, aspoň něco. Je, já mlátím sakírkou místo meče. Já potřebuji najít ještě toho ještě toho velkýho, jenže krásně, protože já musím mít takovou smůlu, že se tady furt spawnujou nový a nový. Co je tady to? Tady něco je, nevím, není. Jako ty velký by mě tady nevadily, jenže už by se nekopal tohleto půl hodiny. No a tady víc než půl hodiny. Prostě krumpáč, s efficiency 5, ale bych ukopal půl hodiny, ne? Ale to fakt nemám. Ach, něco tady ještě, hej, já tady chodím v kruzích, to mě už nebaví. Ach, jo. Tady něco je, počkejte, tady se dá možná projít? Jo, dá se tady projít. Ještě tohle to mě tady otravuje, ne, neotravuje. Už je velká velká. Divný. Tady nic není, takže jsem smršil úplně zbytečně. Klasika, jak bych třeba kopal dlouho tady to. To se ani nerozbíjí, to je na hovno. Ach jo. Ani zase, teďka zkusím vrátit nahoru a zkusíme se podívat ještě ve nějakých částí, kde jsme ještě tam nebyli. Zkusím se teďka vrátit ke vchodu. Kde jsme přišli dovnitř, tak se teďka zkusím vrátit. 60 FPS tak tady mám, no, takže... tady je vstup z druhé strany, to už taky víme. Guardian. Tady je podle mě venek, já se tam ani nedostanu ven. Tady to je slepý. Nechci být prostý. Já nechci být prostý. Teď mě to dochází, ne? No jasně, tak jdeme na další. A water bottle, aspoň máme něco na pití, no. Tak, doregenerovat vzduch. Dobrý, to očkováme.
Vyska mě zajímá, jak rychle rozbiju štěrk lopatou teda. Abych měl představu. Já to prdel, to vždycky jen takhle tvaknu, ale to opět štěrku se rozbije teďka na tím půl minuty do jednoho a nic, jo. A druhá je, to je efekt na dvě věci tady, to fakt. Počkejte, tady je možná výles, ne? Ne. Tady není výles. A co tady? Tady to je úplně nějaká místnost na dvě věci. Tohle je taky místnost na dvě věci, druhá je. Letéž. Tady se vrátíme tam, kde jsme přišli, tady samý, já tady boudím v kruzích, to se nedá. Tak když ani nevím, odkud jsem přišel, že jo? Umři. Je fakt jedna devítka, nejhorší update zatím. No ne nejhorší, jako spousta dobrých věcí, jo, že tak ten kombat, to je ta ten nejhorší věc, co mohli udělat prostě. Nejenom, že už nefunguje meč pravým, ale ne, nechci jít prostý. To já tady už jsem byl. Naše si vyprázdním keyboard, to je fakt skvělý. To je ten štěrk. Prdele, já nevím kudy ven. Vraťte mě někdo kudy ven. Se jo, teď musím najít cestu, jinak se utopím. Už za chvilku mě ty, no jako neutopím se, jako tady můžu vodit v podstatě do nekonečna, ale nechce se mi. Je, yeah, praskvinka, lidi, vidíte to? Už je tam praskvinka. Malá praskvinka, yes. Konečně, to je úspěch. Dobrý, já tady na to nemám. Ne, já prostě nevím kudy zpátky, to je na prd. Ne, na prd, já nevím kudy zpátky už, tyjo. Já jsem si měl tu cestu už zapamatovat, jo. Já jsem si měl nějak značit, třeba koblem. Koblu mám dvě prdele a prostě nic. Ty už to ani do prdele, ty. Bývá potvora mizerná. Skupíp. Kudy ven? Poradte mi někdo, kudy mám jít ven. Vím, to nikam nevede. Páně, venek je tam někde za tou zdím, že? Tady jsou ty gold bloky, to vím, to poznám už. Kudy zpět. Já bych rád věděl, kudy zpět. Že tudy dva to není. Ježišmarja, si ještě tak dám port na souřadnice domů a tady na to se můžu vykašlat. Slavný podvodní chrám, ty krásno. Proč jsem se vůbec sladzil? V goldbloku mám taky už několik staků, tyjo. Kudy se zesem? Tady se někam jde? Ne. Proč jsem teďka přišel, co tady dole? No tady jsme taky už byli. Jo, odkud jsem přišel, tyjo? Kolik tady je vchodu? 1, 2, 3, 4. Já mám pocit, že jsem se přišel nějak tady ještě dlouhý, může teďka nevím, jaký. Tam tu jsme to zkoušeli, tak co tady ty to zkusí obejít tady za tu zeď. Co vůbec tady za tu zdí? Tady je jedna potvora. Ale počkat, tady se dá projít, takže bychom přišli tam odsaď? Já nevím. Vpravím si už točku, že za chvilku mi to dojde, já už můžu rovnou. Hop. Ne, tak nic, tak, dobře. To je výhoda tady toho. No 36 minut a nic jsme ještě neudělali, jo. No jako, prozkoumali jsme ten podvodní chrám trošku, ale jako nic zvláštního jsme tady zatím nenašli. Můžu sprintovat aspoň, já nemůžu ani sprintovat, to je na dvě věci. Pomalý. Jo. Ty já dostal na čučku. Velký. Tady je velký. No a pojď sem. No a pojď sem, ty už mě hodně dovoštveš. No a pojď sem. Pojď sem. Hit. Pojď critical, musím dávat. Vyborný, to byl critical ten poslední. Běž nikam, já tě nemám rád. Ty mě taky ne, ale to mě nezajímá. Já nemám rád tebe a to by tě mělo zajímat. Protože já na rozdíl od tebe neumřu aspoň. Přitom na našem souboji. Souboj titánů tady to. Fakt. Víte, má nějak moc HPček tady ta pozora. Hop. Teď já umřu. Já umřu. Mám 3 srdíčka, díky bohu za 1.9, že tam aspoň se tak rychle doplňují ty HPčka, pojď sem. Neříkejte, že nejdu na takovou dálku. A. Ah.
To je. Jo, topím se, tak, už se netopím. Kolik? Minuta, no tak, počkejte, zde budu značit cestu. Vyka jsme se někam dostali, tak počkejte. To je tak. Zkusím najít cestu ven, vydržte. Tady byl ten, tady byla ta velká bílá mrcha. Čili já se hodím třutr, co já jsem. Já našel cestu ven už. Víš, jak potom se mohl jenom vrátit do portálu, hupsnout a vy v pohodě. Prvnu na to mám, aby jsem se dostal. A někam přemýšlím, kudy se jde ven vůbec. Počkejte, tady možná? Kažte. Tady jsem možná šel ven tudy, ne, tamhle to nikam nevede. Co tady? Já mám pod... Jo, počkejte, tady jsou ty sponč, jasně, čili my jsme přišli odsud, takže tak. A. Tak. Tady se naznačím, že mám jít nahoru, takže sem položíme takhle třeba dva. Utopím se brzo, takže tak. Já to na to můžu položit točku? Od kdy? Tak. Čili tady jsou ty sponč nahoře, ty si potom ještě vykopeme, až nám skončí tady ta blbost. Snad brzo skončí. Počkejte. Tak. Co tady? Počkej, jsme přišli nějak, mám pocit, že ze spoda jsme přišli, co ještě tady? Co někdy pracujem, co je tady v té místnosti? Tady něco. A tady, tam je výles? Minimálně to můžeme jít odzkoušet, čili počkej, přišli jsme takhle. A takhle, dobrý, to už uvidím, takhle. To vždycky mám screenovaný si souřadnice, takže potom si můžu dát souřadnice k těm goldblokům, ale já bych teď týkal mě. Aha, počkej, já jsem tady. Dobrý, no, tak já jsem se vrátil tam, kam jsem nechtěl. Tady to bylo to předchozí, ten předchozí výlez. Ha, 8, počkejte, prosím, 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 že už to jde, že už to skončí. Moc prosím, já už to chci skončit. Yes, už to skončilo. Paráda, pojďte. No, prosím, to už je jiná, to už je jiná, tohleto. Tenhle odkopu, dobře, tak myslím, že už jsme vyzabíjeli všechny, ale teda, už tady byly tři, to nevím. Počkejte, já to zkusím, položím šuter takhle, stejně se nechci ztratit. Tady že je byl výles. Ne. A to už je jedno, teďka se teoreticky můžu prokopat, že ty šutry už tady v podstatě ani nemusí být, že teďka díky tomu, že už neskončilo. Ta blbost s tím kopáním, tak už se můžu prokopat. Teďka skrz ten chrám. Počkejte. Když zregeneruju tohle, by to mě mohlo zabít, a teďka se zregeneruju, když tak tohle, pojď. Tak, tak, tu torč, dobré. Tohle, teďka to bylo, počkejte, já si vykopu tyhle cty. Čím se nejlíp kopou? Lopatou? Sekerou? Nebo krumpáčem? Nevím, ty krásu. Možná tím krumpáčem se to nejlíp kope. Mě to vždycky tady, co to dá použít na vysoušení. Moře, takže, nebo ne moře, jakýkoliv vody, takže nikdy by se mi to hodilo, já se je pro jistotu vezmu. Pro jistotu si je vezmu. Přece se to nedá ani vykraftit tohleto, tyhle ty bloky. Jak to tam jmenuje? Bad sponge? Sponge. Jasně, jedna z těch, co mě droplili, ty potvory bílý. A druhá je tady ta. Sponč, co je sponč? To je nějaká houba? Možná? To je jedno, co to je. Prostě je to sponč. Já se ho vykopu. A mě zajímá, jak se vysuší. Mě však prostě vás někdo napište, jak se sušej. Aby jsem z těchhle těch bez sponč měl tady ty klasický suchý sponč. Když jak někdo napište, prostě vás, jak se sušej. Tak. Kopej, kopej, počkej, tohle bylo hrozně pomalu, takhle. A jsme za jednou to vždycky mě to může padat dolů, pak se to sezbírám. Tak pojď, máme hrát na 42 minut, takže... Tak. Jau. Jasně, já se topím. Jsem si říkal, jestli tady zase za mnou vytažu blbá ryba. Nebo ne. Naštěstí ne. Je. Yeah. Buk.
Ale mi tady zase můžu nadechnout. Momentě, když já to dotočím někde jindy, takže... Tak jo, lidi, jsem zpátky, dotáčím to teda až asi po 2 dnech, tamto jsem točil v úterý a dneska máme čtvrtek, takže budeme teda pokračovat, tak jo, čili asi budu stopky, jak už jsem říkal, dneska máme čtvrtek, ale teďka je 23. června a je 7:45 ráno, nebo dopoledne, teď 7:49 a pak jsem si uvědomil, že tady není bůh, ale že to je prostě jak takhle stejká voda, tak jo. Čili já jdu tady do těch, tady ty sponče, vůbec jsem nehrál za kamerou, jinak koukal jsem a včera vyšel Minecraft 1.10.1, když má na to šílená verze. Jo, včera 22. června vyšel Minecraft 1.10.1. Prostě, když takhle ukážu souřadnice, tak tady za tu desítkou je ještě tečka a jednička tam ještě. Já jsem si myslel, že po 1.9 už přijde Minecraft 2.0 a ona je 1.10, to mě teda fakt nenapadlo, že přijde takováhle verze. No, a co se dá dělat? Jo, ty topky jsem ještě nepustil, které okay, pouštím teďka, já z minulého nahráno asi 45 minut, čili vytěžíme tady ty houby, vytěžím. Co ještě vytěžím, počkat, tady se nadechnu. A tady ne, tak nenadechnu, tak takhle se nadechnu. A potom ještě vytěžíme ten. Ty gold bloky a asi odsaď půjdu zpátky do portálu. Jako nevím, co tady ještě dál. Pro něj jsem to prozkoumal relativně celý, si myslím. Oni ty chrámy nejsou asi tak velký. Tak jo. Takže tady to tady ještě dokopu, kolik tady ještě. Ježmo, těch tady ještě. Tak. Já jsem nad propastí. Tak jo, tohle je poslední 3 asi. Tak jo. Hodně nadechnout a... Nemusíte si brát nějaký water breathing, akorát to zbytečně zabírá místo. Akorát jak dlouho mám ještě ten nitrogen na dobře, ještě na 3 minuty. Já jsem si spojenou, kde byly ty gold bloky, já jsem se tady minule značil šutrama, neznačil jsem se tady minule šutrama. Já mám pocit, že jsem tady minule značil šutrama, ne? Koblem. Ale teďka ještě ten kobl najít. Proháně, říkajte, že jsem se zase ztratil. Tak minule jsem furt bloudil v kruhu, tak snad se mi to teďka podaří najít taky nějak slušně. Rychle. Počkáme. Kde je ten kobol, co jsem si sem minule dával, jsem si... Pamatuju si jasně, jsem si sem minule dával kobol, když jsem hledal cestu ven. Tak teďka ten kobol ještě najít, že jo? Nemůže by to bylo tady ta místnost? Ne, na nic není. Proč to nic není? Hej, už zase chodím, už zase... No, tam je něco. Není to vles? Byl asi vles, co? No počkej, však já ti dám. Dobře, hezky jo. A, výborně, tady jsou ty gold bloky, našel jsem to. A koblitva tady nikde nevidím. Ježišmarja, tady vlastně hoši. Tady vlastně nějak moc, nemyslíte? Ještě umřu. Au, přestáň. 3 jo. Šmej, 4. No počkejte, já jsem tady takhle schovám, mám toho ptáka ještě. Jo, tady jste taky. Ježišmarja. Ježiši, vy jste tady nějaký přespawnovat, nezdá se vám. Takhle chcete. Au. Ještě už doháje, tyhle. Já umřu ještě. Vy ještě dojde takhle jídlo akorát. Já umřu. Pomoc. Umřu. Prodali se taky. Třeba se aspoň trošku dohýbovat, sakra. Mě to jídlo chvilku vydrží. Jeden. Druhej, paráda, tady mám aspoň teďka chvilku klid. Nemám, sakra. Jau, kde jste? Ne, nevidím ani. Ne, problém, ty tady něco hituje zezadu. A přitom tady nic není. Další, paráda. Počkej, se dohýluju, tady mám chvilku. Co mě tady hituje? Aha, já stopím.
A to říkal jsem tady, to jsem si říkal, že tady je zase nějaký neviditelný. Oh, not good. To nebyl dobrý nápad. Ah, přestalo to. Paráda. Počkej, si počkám na ně. I krásno, to je jako celkem hardcore, jo? Ah, tak to nebylo dobrý. Teď jsem se dobře, ale nějaká nová ryba. Počkej, tady takhle budu hitovat z toho poza rohu. Oni dává damage přes bloky, to minule nebylo. Co to je? Ticho. Nádech. Já bych musel dostat k těm kolbům, že? Bych tady někdy musel vyzabít, že tady je jak cip. Dobrý, přestalo. Jenomže takhle soucati nějak nikdy nedostanu. Musím to prostě takhle rašnout a doufat, že to přežiju. Další. Potřebuji tady vyčistit okolo, já si potřebuji udělat takový checkpointy základní. Proč ty kde nebudou, kde se je zabijím. Ticho, to ti dělají hrozný zvuky, ale. Tak, tak. Aha, mě došel nitrogen, takže si vypiju další. Tady ten třeba, ať mám tady úplně jednu nějakou lahvičku, tak. Hop. Počkat dojíst, že už mám zase 3 HPčka pryč. Tak. A jdeme tam zase. Vezmu tady ty, co jsou takhle ode mnou přímo. Takhle se nahitovat, aspoň něco, ať mám nějaký postup. Au. Oho, tak to byla dobrá trefa, jak jsem myslel, že odplave, ne? Další mrtvej. Další mrtvej, hej, paráda, hej, teď se mi daří, teďka už jsem zabil 2. Počkejte tady toho, teďka mě to nevadí. Hej, teď jsem ho nehitnu, nevím proč, ale nehitnu normálně. Au. Jau, ještě někam, počkejte, tohle, ten to mě nejde ze zadu potom, aha, ten se do mě ze zadu půjde, ale to je jedno, tak. Tak, mečík do ruky zase, ještě ten meč mám. Mám tak silný meč a přesto dostávám docela čičku, no. Jak je tohle možný? Počkej, tady jsi v háji, tady jsi v pasti. Jo, já to by toho musel hitovat, že jo. Tak. Dobrý. Co vůbec dropujou? Já mám bordel u sebe. Co je třeba tady to? Krystaly. Nějaký šerdy. Hodně ryb. Co se budu dělat s tolika rybama? Tak já si zase nějakýho nalákat sem. Zase nějaký, aby připravoval sem bych chtěl. To by bylo nejlepší. Počká, já se tady nejdřív zase doplním tohle. Ale. Tyhle, to by se musel hitovat, že jo? Krásně udělat z toho prostě 2 hity, krásně na něj křížek a prostě mu to nedá nic. On to je prostě jak kdyby ten meč ani pomalu neměl. V některých chvílích. Popravte si nějaké sraby. Tak. No prostě vidíte to. Až na kolikátej pokud jsem hitnu. Hej, 1.9, tady to byl hrozně na prd update. Tak bych to trošku jinak, ale chci být prostý. Počkej, tak. Proč jsem ty umřeš teďka. Víš to, říkal jsem ti, že umřeš. Nestěžuj si. Guardian se jmenuje. Protože mi napadlo se pojádat těch titulů a kávě jsem zjistil, jak se jmenuje ty šmejdi. Počkej. Počkej, počkej, počkej. Dávám se. Ústup. Tak pojď. Tak. To se nečík do ruky. 40 levů na kontě, ohohohoho, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Teď jsi udělal životní chybu. Shit. Přestaňte. Přestaňte. Ale další, jsi udělal životní chybu, pojď sem. Jo, hitovat ještě bych se musel. Jenom tak mimochodem. Tak, pozor, tady je kolem nich. A dobrý, dělal jsem, že pomalečku se jich zbavuju tady. Tyve. Prostě vidíte to, hejte. Ne, na 9 to bylo tak jistě na hovno update. Já už prostě to řeknu normálně. Prostě to bylo tak na hovno update ta hra, protože to snad není možné. Tak se ještě musím zjistit, co se dělá tady z těch věcí, co mě nadropovali. A dobře, tady mám spoustu nahitovaných, což je dobrý. Tamhle ještě jich jeden, tak sem pojď.
Tohle mizerná. Tak to byla dobrá rána. Tak tohle se mi hodně povedla. Počkejte, tak. Druhá. Sem. Třetí, mrtvej. Já nevím, proč to sbírám, tak. Hele, ale. Myslím, že jsme se jich zbavili. Konečně. Na to, že to trvalo dalších někdy 6 minut, tak jako... A? Ale to jsem našel. Tak a tady potřebuji si udělat nějaký pevnou základnu, že tak? Hop, dobrý, a jsme aspoň na vzduchu. Tak teďka si vykopu tenhle goldblock. Kolik jich tady vlastně, já nevím, kolik jich tady popravdě přesně je. Už mám 4, to je dobrý. Tady si nechám. To je vzácný loot. Já to nepoložím blok, sakra. A schody si tady taky nějak neudělám, počkej, kde udělám, tak. No, chci si zbavit tohohle hnusného zeleného, ten se mi vůbec nelíbí, jako. Tak a tady máme klid, hop. Kolik jich bylo? 8 jich mám, no. Lepší něco než nic. Tak. Já si myslím, že asi odsaď můžu odejít, ne? Já jsem se tady normálně na férovku prokopal, prostě. Kde jsem? No, já jsem tady zrovna u tohohle kopce. Aha, taky nová. To je taky nový, tady 1 000 tady ty věci. Au. Hoši, už jdu, nebojte se. A počkejte, protože ještě zabiju, ty mě dáváš štičku. Sem, jsi ty? Oh, tady jste dva. No nic, tak to je jedno. Tak zemřou dva ještě. Jeden. Druhý. Další dostane, teďka dostane štičku, počkej. Ty vole. Kde je? Počkej, já si tě najdu. Najdu si tě. A tak nehorázně tě zruším. Že ty se nespawneš. Ale výborně. Ne, ty ty ještě žiješ. Počkej. Už ne. Ty já ho prostě nehytnu. Vím, že se opakuju, ale je to prostě pravda, jste to říkal. Tak teď to byla dobrá rána. A já se topím. Já se topím. Já se neutopím. Dobrý, neutopím. A ono prší. A tam máme portál, paráda. Oh. Oni skáčou nad vodu. Viděli jste to, jak vyskočil nad tu vodu? Počká, já radši odsaď pryč. Už. Aha, ještě ne, tak ještě ty si chceš zahrávat. Tak pojď sem. Tebe si pamatuju, zase jsi ty. Au. Au. Počkejte, já chci ještě zabít tohle jednou, že ten si zahrával se mnou. Tenhle jeden si se mnou ještě zahrával, toho chci zabít. Pojď sem. Ty ho tady skvídu. Au. Tuhle, já umřu ještě. Ty píčo. Tak mi nedopadlo dobře. Tady bych umřít nechtěl. Au, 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 ty krásko. Dobrý, už ho potom squidoj, takže to je dobrý. Co, já nevěděl, že to bude squidy. Vím, že teďka jsem ztratil, který to byl, no to je jedno. Já můžu ještě jinak, takhle. Vidíte, zase neskočil na vodu. Hej, hoši, vy si nějak troufáte, nezdá se, a? Počkejte, toho tak chci zabít. Ještě aspoň jednoho si chci zabít, ty krásko. Ty, já myslím, že už půjdou po sobě. Jsem si říkal. Borně. Já chci oddělit od těch společenstva. Ježišmarja, co se z toho tak... Počkejte, já chci oddělit. Tyhle, hitnou toho ještě, že jo? Vidíte to prostě. No. A to viděli, to si schválně pám na video a spočívám si, na kolikrát tady pokusem ho hitnu. Kolikrát jsem tady cvaknul tím mečem. Aby ho hitnu. Tamhle tento je. Tohle skvěda už sice nezachráním, ale tebe zabiju. Já chci od těch otových společenstva. Tak. Počkej, už jsem se na to vzal zbraně a už jdu na tebe. Kam praveš, to je dobré. Zabil jsem ho. Nevím, jestli jsem ho zabil nebo ne. Ale asi jo. Jo. Ne, to je skvět, umře. Dva. Je. Jde mi už pokoj. Možná tohle přestane, zajímalo by mě, jestli je den nebo noc. A? Aspoň že jeden teda. Tak jo, počkej, já si vezmu do ruky perly. Tak a nahoru si tam hodíme perly k portálu. Co ještě jednou, když byste někdo chtěl, ne screen. Tak, tady máte souřadnice toho chrámu. Já už jsem tam svítí ty guardiani. A, no, no, matně si to tady nějak odbavuju, jako, ne úplně, ale mám pocit, že jsem nějak tam z toho směrlinka přijel, takže... Jako ten screenshot, na který jsem si našel ty souřadnice, tak tam jsem seděl v vodce, no tak...
Udělal to, že už to bylo před více rokem. Před rokem a čtvrt vlastně už to byl ten průzkum, ten krásnou březnu. Březen 2015, no. To by napadlo, že jsem právě až v červnu 2016. Ha, paráda. Přesná trefa. Takže zase prohodíme takhle, jako to má být. To teda jako, na to, že jsem měl nějak přes 40 týdla. Tak teda jako to mám zápolím, že hodně drsně. Tak, vrátíme se do nedru. Já už ukončím ten nedru. Co se tady stalo? Proč tam je ten nedru tak takhle? A já si říkám, musím spavenout, tak já tady mám vlastně schody z minula. Jo, teď jsem vlastně minulé fajtil s tím castem, si pamatuju, jak jsem ho trefil, že byl v té lávě. Už i teďka hlavně nespadnu. Sám. Tak, peklo se nám už načetlo, jakož tady mám 50 FPS, ukážu, ne screen. Teď jak jsem udělal samozřejmě ten screen, jak mě to trošku kleslo na 30, no a měl jsem fakt 50. Ty krásno se tady měl značit cestu, že teďka už nenajdu, no jak, obecně to bylo furt jenom tady tisně, takže to snad najdu. Čekat, ale tady ten červený bok taky nechce, takže musím to se vrátíme. Tak já jsem říkal, že jsme jenom kvůli jsem se vůbec přišel. Jo, tady přes ten uhaň jsem myslím šel. Ježišmarja, změna 1.10. Mluvil jsem o tom už, když jsem točil ten díl, co se nenatočil. Tak jsem si říkal, že prostě tady to musí jít, protože ta 1.10 se líte takhle. Nevylezu tam, ale v 1.10 přidali tady to v Controls Auto Jump. A jíka se líte. Nic nemačkám, lezu nahoru a hrozně mi to irituje. Když jdu třeba po straně nějakého bloku, no tak prostě takhle, tak mě to vyhodí prostě nahoru, no. A to mě hrozně irituje, takže to vždycky vypíná. Bohužel si to na ten Minecraft nám nepamatuje, či mě to vždycky zase zapne. Já to musím vždycky zase vypnout. Tak já vím, že jsem šel tady podle té lávy, to vím. Gast? Kde pak je? Já bych ho rád ještě zabil. Kde je Gastík? Kde pak je? Kde pak je Gastík? Kde je? Ty on se víc patrový té dobu. No, tak to rozhodně. Rozhodně se sem někdy vydáme na průzkum. To, tyhle tady části pekla. Já si komu jsem najít kulma jsem vlezl. Počkejte, kde jsem byl? Já jsem šel tady? Já jsem tady fakt měl nějak značit, třeba koblem jenom. Já jsem se tady ztratil. Já jsem se normálně ztratil, jak jsem se tady mohl ztratit, ty kráso. Já jíka nevím, jestli jsem byl nahoře, nebo jestli jsem byl tady v té úrovni. Ale veška, tady si to mám dojem vybavu. Tady skočím já. Ale tam je pek, portál, jasně. Ty, já ještě musím předělat tady to. Kde to je? Tak. Chtěl jsem na to přizumovat, tak je tam je portál, a ono pan... Ale se nic nestalo. Půjdu nahoru. Mám pocit, že jsem šel tady takhle spodem, ale nejsem si teďka popravdě jistý. Ale je to jedno, stejně já se jdu tu cestou, když jsem sem přišel, tak to je jedno. Zasnout. To vždycky si tam můžu udělat perlu, ale je tam bude nějaká láva, není tam láva. Ne, je tam akorát oheň, takže já to risknu. Pěkná, pěkný hod, ne? Ani jsem nevyskočil, nebo ho potřeba. Big menu. A jestli ještě dáte tady zabiju nějakého gasa, ty krásu, že já nikde nevidím. To je jedno. Jdem zpátky teda. Jdem teda zpátky, no tak. Nevím, že tady ta díra, jasně, já jsem to kopal, že pak jsem to udělal obok nižší, že jsem to předělal. Jako. Proto tam je ta díra. Si to vybavu. No, jako... Počkej, já to tady mám takhle nerovný? Já to tady mám takhle nerovný? To se nedělá, to je v srandu, ne? No, tak to ještě někdy teďka před zakamenou předělám, ty kráso. To jsem si ani nevšiml, já to už tady 2 roky, to peklo. No, nedrmetr teda, no, v srpnu to bylo 2 roky, no tak... Jsem potom PM v sobotu, live streamu, tam je tam můj další projekt, tam je tam moje zimní sídlo. Označený sněhovou koulí. No, to jo.
2 roky už tady takhle ty dočky jsou. Kterou se rozhodně, ten rok 2015 mě přijde, že hrozně utek. Ty vodě, a vůbec mě mi stačí ty krásné jídlo. A říkám, že měl přes 40, ty gardiny, ty vodě, byly docela hardcore, jako. Věřím, že někdo si to dává, jenomže já prostě mezi nima nejsem, já jsem. Ještě, že aspoň byla jedna devítka, ale jsem se hýval rychle, jak bych tam několikrát umřel, ty krásné, jsem tak kolikrát mě zůstal jenom 3 srdíčka. Říkám, ty gardiny, jako, a to mám easy ještě, nic ke všem. Jo, tady se mě někdo ptal, co znamená ta kost. Když si byl v saveu, tak ta kost je moje mob trapka. Dal jsem tam kost, bylo to jediné, co jsem měl zrovna v tu chvíli po ruce. Tady je můj park a tady to je další můj projekt. Ještě, tam je zatím jenom portál. A můžu prozradit, ten portál vede do hor, který jsou asi 5000 bloků od mý hlavní základy, takže... Tak. To je můj další projekt, který budeme dělat. Takže uděláme tam ten v té zimě. Doufám, že to třeba ve livestreamu, že to už doděláme. Tady jsou někde různý gástí. A co je tady vědět? Co je tady to? Jo, tady je můj Dark Forest, nebo jak se jmenuje, jo, Rufet Forest, ne Dark Forest. To potřebuje Dark Oak. Wood. Tam to je Rufet Forest, ne Dark Forest. No už mám tady Dark Forest taky. Tady je můj Stronghold. Uvidíme, jak to bude vypadat. A ku podivu má Maiden. Co se teda děje, většinou už vezu speka. Aha, můžu se smívat, takže... No, nesmívá, zapadá sluníčko. No ty krása, počkej, moc se to vlastně nepřepálilo, co? Když jsem to dával předevčírem do té palny, jak se to vlastně nepřepálilo, když jsem byl mimo. Škoda. Káš? Nevíš? Ty, on se fakt přepálil. Kolik tady mám ještě uhlí, tady je prázdno, tady taky. Tady, no. No ještě chvilku to vydrží. Já nevím, že totiž ještě dojde tady to uhlí, tak začnu topit těma koulbrukama. Něco se napřed. Jako přepálilo se to, to je dobrý. Máme tam zase nějaký zlato. Tady tež mám nějaký zlato. A inventář s vyklidím za kameru. Někdo mě zajímalo, tady to se dá třeba takhle, co vznikne. Já jsem tam do té ještě. Aha, to vznikne na ten bok. Co tady ještě mám? To je to samý? Jo, to je to samý, a co je tady to? To je další věc, co tam dropovali. To vznikne co? Aha, to nevznikne nic. No, nevznikne nic. OK. Takže já jdu nahoru, ukončím tenhle ten. No počká, se ještě tady jdu podívat. No, no už to bude zase tady ten díl skoro hodinový, takže jestli už to tam nemá přes hodinu, no. Počkat. Takhle, tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skoro 7 staků, chtěl bych. Šetřím si to tam a potom si z toho udělám stack iron bloku. Na to si mám právě šetřit, proto to takhle počítám, takže ještě nějaký 2 staky potřebuju. 2 staky a kousíček potřebuju ještě toho železa, aby jsem měl na stack iron bloku. No taky jsem to naposledy vybír. Počkejte, já se schválně počkám, až se to rozsvítí, ta moje cesta. Jo, jinak tam to začíná trošku ničit, no. Je to hrozně práce ty krásy, je to tam hrozně moc těch bloků. Čekajte, tak? A se počkám, se to schválně rozsvítí, já se na to počkám. Je to hrozně zajímavé, jak to bude vypadat. Rozsvít se. Kolik mám render distance vůbec? Kde se? Ach! Už to svítí. A nic, a já to takhle lidi pěkně ukončím, tam máme pěkný západ slunce, tam máme pěkný, jo, to je hustá barva taková.
východ měsíce. Máme polovinu přesně teďka, takže na chvilku bude úplněk, no. Tam se tady neprobudí nějaký vlkodlak. A já to tady lidi pro dnešek ukončím, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte o ohodnotit, já si vaše hodnocení přečtu. Na co vám to teda líbilo, no, byli jsme teda, už jsem to hrozně dlouho sliboval a teprve teďka jsem to splnil, jsme byli prozkoumat nějaký podvodní chrám. Přesli jsme se o tamto docela zajímavý věci, já musím si ještě zjistit, jak se z toho dostanou tyhle ty suchý a musím už zjistit, no mě to prostě vás někdo napište, buďte tak hodný, nebo vás to zjistím, to je jednou už a já se vám teda konečně kloučím, děkuji vám ještě jednou za skvělý a zase někdy, ahoj.